Po celém světě existují příběhy o lidech, kteří se snažili komunikovat s mrtvými. Někdy to berou jako hru, někdy se jim podaří víc, než si přáli. Dvě kamarádky seděly v potemnělém pokoji, mezi nimi ležela stará spiritistická tabulka. To bude jen sranda, neboj. Zašeptala jedna z nich, když položila prsty na dřevěný ukazatel. Druhá ji nervózně následovala. Je tu s námi někdo? Zeptali se najednou. Ticho. Pak se ukazatel pohnul. Ano, dívky zatajily dech. To jsi byla ty? Ne, Svíčka zapraskala. Stín se pohnul jinak, než by měl. Jedna se otočila. V rohu stála vysoká postava, nehybná, mlčenlivá. Tabulka se převrátila. Svíčka zhasla. A pak zašeptání. A teď už jste moje. Co si o tom myslíš? Zažil nebo zažila si někdy něco podobně děsivého? Poděl se o svůj zážitek v komentářích. A nezapomeň dát like a odběr, aby ti neuniklo žádné další mrazivé tajemství.